Já mám mobilní telefon, který mě věnovali moji přátelé, jmenuje se Alligator. Moje jméno je Jolanda. Jak vidíte to, všechno ukazuje se čistě jenom... A na voříšky a v tuto chvíli ještě permanentní erekce. Proč bych máme, já mám sdělovat všechny moje příjmy? Sorry, jako... Špatná rozhrávka, Pastrňák! Škoda, že ta střela se musela zvažit! Já vám teda gratuluju. Ale moc vám to nepřeju. Teda, vy jste si to vymačkal všecko. Moc zbyl ještě. Můžete přesvědčit, co mráz během 2 hodin s vodou udělal. Pro vás mám řešení. Smažák za 5 minut srdíčku. Tukabo. No a on to po peněži užíval na automatu. Tukabel. Kabel?